Víte Veselý v kvalifikaci oštěpařů 75-50, tak takhle jste si to asi úplně nepředstavoval. Nepředstavoval. Co bylo špatně? Špatně? No, necítil jsem se úplně špatně právě v tom rozhazování, ne tady, tady to bylo hrůza, spíš na tom rozcvičáku, ale pak, jak jsem, nevím jestli tady ten povrch, ale prostě jak jsem se rozběhnul, tak jsem se moc neorientoval s těma nohama, prostě nedonutil jsem jak nějaký jakoby lepší aktivitě, rytmus tam skoro nebyl, takže to pak už z toho se nedá pak hodit, no. Ty kvalifikace bývají někdy hodně nervózní, je možné, že i v tomhle případě to bylo o hlavě? Nervózní, no já už jsem jich zažil hodně a prostě nebyl jsem nějak, že bych byl nějaký nervózní nebo něco, prostě je to, vždycky je to speciální závod, že jsou jenom tři pokusy a dostanete jenom dva na rozházení a je těžko jako něco hledat zázračného, když jste to nenašli během sezóny na jiných závodech, naraz to najít v kvalifikaci. Někdy se to podaří, jako někdy vás to vyhecuje, ale to se teď u mě nestalo. No. To se právě chci zeptat, asi celá ta sezóna nejde úplně, tak jak byste si představoval, tak čím to? No, je to podmíněný zdravím, no. Je to, když nejste zdravý během přípravy, tak nemůžete ji natrénovat tak, jak potřebujete a ono se to pak projevuje prostě v těch výkonech. Je to takový slepovaný, no, že na jednu stranu člověka trápí nějaký zranění, na druhou stranu se snaží, no ví přece jenom, že má na to hodit limit, aby se tady zúčastnil, ale hold, člověk jako doufá, že třeba se něco otočí, že prostě se něco změní a začne mu to zase jít, jo, no to, v tom oštěpu prostě je ta hrana mezi tím neúspěchem, mezi tím prostě, když vám to nejde a naraz vám to začne jít, otázka třeba jednoho hodu, jo, povedenýho nebo nějakého pocitu, takže člověk pořád doufá, no, ale prostě zázrak se nestal, nedostavil se, tak hold to tak dopadlo. Já snažím se to brát tak, jak to je a pak co nejvíc vyčistit hlavu a do další přípravy s tím, že hlavně zůstat zdravý, no, to je opravdu alfa omega, a když už jste třeba starší, tak už to je, o tom je všechno pak. Čekají vás ještě nějaké závody ke konci sezóny, nebo už to bude pouze příprava? Ani příprava, ani závody, už poslední závod tohle pro mě. Jako mám to tak v hlavě nastavený a úplně jsme se o tom ještě nebavili jako s trenérem, ale tak nějak to říkám a prostě myslím si, že nemá cenu, spíš potřebuji právě to koleno sklidnit a trošku ho osvalit, protože prostě to mám zase jak děťátko, že ty svaly atrofovaly, tak je to, musím si s tím poradit. Víte, díky moc.